teď mám více méně víc vzpomínání než hraní, ale ne, jak vidím kluky, když sleduju Vacloše například, sleduju Brábu, sleduju všechny kluky teď, Šikyho s Ložanem, jak se jim daří, jak všichni prostě hrajou, tak já vždycky mi to skočí do hlavy, prostě těch 7 zápasů bylo super, podařilo se nám něco, co bylo super, potom to kluci potvrdili na Euro, takže vzpomínám na to furt, ale jak říkám, já se cítím dobře, věřím, že jdu dobrou cestou a já ještě zabojuju. Já bych to nazval i možná gól kariéry. Nevím, uvidíme, nikdy člověk neví, co se může ještě stát a kam ho nohy fotbal zavede, ale 100% to byl gól kariéry. Ale jak říkám, já udělám všechno pro to, abych se vrátil na fotbalové trávníky. Když bude všechno dobrý, bude se dařit, tak já ještě neříkám nikdy ne reprezentaci, takže já se nevzdám a uvidíme, třeba přijde ještě jeden takovýhle velký zápas a třeba se taky ještě něco takového povede. Taky tři nejdůležitější body, to plný stadion, Hvězdy Anglie, týmový duch našeho týmu, no a potom 10 vteřin, kdy jsem nevěděl, kde jsem. Hodně žena mi ho připomínala před každým větším zápasem, nebo když viděla, že nejsem svůj, tak mi ho vždycky posílala, když jsme byli v hotelu nebo tohle. Teď přijel ženy strejda s kamarádem z Anglie, který hned mi ukazoval ten gól, že si ho pamatuje. Takže když si chci zvednout sebevědomí trošku, připomenout si dobrý časy, tak je to většinou tenhle gól. Nejenom reprezentace, sledují kluky v klubech. V klubách teď mám čas dívat se na fotbaly, takže ještě víc než nikdy, takže sleduju, samozřejmě sleduju každý zápas, každý reprezentační start, trénink, sleduju vás na Instagramu, takže všechno sleduju i nový kluky, co dostávají šanci, vzpomínám na to, jak jsem já dostal šanci, takže určitě sleduju. A jak říkám, teď mám před sebou docela další pauzu zápasovou, tak myslím si, že když bude šance, tak si ji vydám na zápas repre. Jako fanoušek. Remizovat se Španělskem a porazit Švýcary. Skupinu máme neuvěřitelnou. Myslím si, že to ukazuje i naší sílu, že prostě dneska už může každý hrát s každým, když prostě je dobrá parta, bojuje se jeden za jednoho, tak prostě ty kluci to ukázali, že prostě tam máme toho ducha lva v Čechách i každý to s náma bude mít těžký. Ještě máme hodně dlouhou cestu těžkou před sebou, ale jde to dopředu pomalu, ale jistě. Už chodím, začínám cvičit na tu nohu, takže není to tak špatný, mohlo by to být lepší, ale i horší. Já jsem takový, že si vždycky radši dám delší čas a jsem pak rád, když je to kratší, ale co se týče toho, co řekl doktor, tak to bazí sami o sobě, říkal 6 měsíců. Potom samozřejmě to bude záležet na těch meniskách, jak se tam uloží, neuloží, jestli to bude dobrý, ale já věřím, že leden, únor bych se mohl vrátit na trávu. Můj den, každý den stejně, přijedu, mám přes hodinu terapii s fyzioterapeutem, kde bojujeme s nějakýma srostama, který se mi tam udělali, který nám trošku blokujou ten pohyb. Takže s tím bojujeme, snažíme se to co nejvíc vohnout, co se dá. Není to jednoduchý, ale říkám pomalu, ale jistě to jde dopředu. A potom teď už naštěstí něco můžu dělat, tak jdu do posilovny a mám tam určitý cvičení. Jeden den dělám takový silový trénink a zrovna třeba dneska druhý další den máme už trénink na stabilitu. Takže už se to pomalu hejbe víc. Protože když člověk už něco dělá, tak to koleno prostě už na to reaguje. Samozřejmě potom je těžší s tím hejbat, protože čím víc toho člověk dělá, tím samozřejmě to koleno se bude víc pozývat, takže no, čas ukáže. Snaží se dělat všechno, co může, jenom proto, abych mohl dělat všechno proto, abych se vrátil. Takže určitě nebylo to pro ně jednoduché. Vlastně zranění přišlo 30 minut před koncem sezony. Měli jsme tam nějaký plány, všechno tohle, vlastně pak jsem 2 měsíce nechodil, máme 2 psy, takže to nebylo pro ní vůbec jednoduchý, ale zvládla to, ona je silná holka, takže,
Takže ona bude určitě na té špici těch opor, co mám tady všechno. Myslím si, že pro sportovce, když nemůže dělat sport, má nějaký větší zranění, tak ten čas letí strašně rychle, co se týče toho, jak se cítí, že už prostě nemohl dělat ten sport, ale co se týče toho kolena, tak mi přijde, že to jde strašně pomalu, takže to je takový všelijaký, ale ne, no strašně mi to chybí. Ale vím, že prostě teď nemám prostě možnost to uspěchat. Nemám prostě jinou cestu, že bych mohl dělat něco víc a šlo by to rychleji. Já bych strašně rád klidně byl celý den tady s fyzioterapeutem v posilovně, kdybych viděl, že mi to o 3 měsíce zkrátí cestu, ale bohužel ta možnost není. Takže chybí mi to, cukají nohy, bolí to, když se prohrává, člověk prostě ví, že s tím nemůže nic udělat, nemůže tomu tým pomoct. Ale jak si řekl, jsme nahoře, trošku jsme si sami prohráli 2-3 zápasy teď, ztratili jsme zbytečně body, tak jsme se propadli, ale no taková je druhá liga, no prostě druhá liga není úplně všude o fotbale, většina těch klubů prostě tu kvalitu takovou nemá, ale přijede Wisla Krakov, to je, kdyby u nás přijela Sparta nebo Slavia, tak pro ně to je životní zápas, tak oni se prostě snaží na 200%. Takže jednoduchý to není, ale ten tým je tady dobrý, je mladý, poskládaný je taky dobře, trenéři zůstali, což bylo velký plus, takže já jsem si jistý, věřím tomu, že prostě to ukopeme, ubojujeme a postoupíme zpátky, kam Wisla patří. Rumunsko bylo krátký, takže Rumunsko tam to nebudu nějak to, protože tam vlastně jsem byl v chvíli, takže tam jsme nic víceméně neviděli, ale všechno mělo jakoby něco do sebe. Kdybych musel vybrat, kde bych chtěl třeba žít, tak já bych možná i dneska vybral ten Texas, ten Dallas, protože poznali jsme tam strašně super lidi a velký plus bylo to počasí, no, protože tam je prostě sauna, tam je teplo. Skoro celý rok, takže to, ale zase na druhou stranu Norsko, příroda byla neuvěřitelná. Tam bylo velký mínus zase počasí, protože tam byla zase zima hodně, takže, ale všude to mělo něco do sebe. Tady se cítím jako doma, protože Krakov, já říkám Krakovu menší Praha. Já miluju Prahu, můj táta je Pražák, ale žít bych tam asi nemohl, protože je moc velká na kluka z vesnice, ale Krakov je takový menší, takže Krakov je moc hezký, takže tady se cítím jako doma dneska.